Dobrý den, věřím, že s domácími úlohami ve webworku se vám bude dobře pracovat, že to je dostatečně friendly, tak aby to testovalo vaše matematické dovednosti a ne vaše schopnosti boje s počítačovou technikou. Já bych tady pro začátek ukázal třeba, že ten odkaz z harmonogramu našeho předmětu vás hodí rovnou do té příslušné domácí úlohy. Můžete si tady taky odsud stáhnout nápovědu, jak se zadávají třeba různé matematické operace. Vidíte klasicky, jak ve Excelu děleno lomítkem, násobení hvězdičkou, používají se závorky, mocnina je pomocí střížky. Někdy potřebujeme vyznačit prioritu, to znamená pomocí závorek. Důležitý upozornění oddělovačem desetinných míst, tak jak v anglických programech je desetinná tečka, jo, nikoli čárka. No a já bych se už s tím tady třeba moc nepáral a rovnou bych třeba ukázal, že když máme 100 minus 18, takže odpovědí správnou je 82 a když dáme odeslat odpověď, tak máme vyhodnoceno jako správně, je tady započítaná jeden pokus o odpovědi a měl jsem to bez omezení. No a můžeme jít na další úlohu. Tohle to už je náročnější. Kladné řešení rovnice x na druhou minus 2 rovná se 0 je pochopitelně odmocněna ze dvou, ale myslím si, že kdo zná Excel, takže ten nebude mít problém zapsat odmocněnu ze dvou, taky je možný napsat 2 na jednu polovinu. A v další, nebo tak zkusím teda dát nejdřív možná náhled odpovědi, abych si nevyplýtval, kdyby tam náhodou byl matematicky nesprávně naformátovaný řetězec, tak abych si nevyplýtval ten pokus o odpověď nějakým špatným zadáním. No, tady odmocněna ze dvou, tak jo, s tím budu spokojený, tak když to dám odeslat, tak mám odpovězeno správně a druhá část odpovědi je odpovězena nesprávně, pochopitelně, protože jsem na ně neodpověděl vůbec. Tady chceme obě řešení té kvadratické rovnice. Pokud budete v nějaké takové situaci, tak většinou tam bude připomenutý, jak se to řešení má zapisovat. Jo? Čili když máme oddělit čárkou, tak to napíšu takhle. A můžu třeba napsat minus 2 na jednu polovinu. Jo, abyste viděli teda, že teda opravdu rozhoduje ta odpověď, numerická hodnota a ne to, jak to konkrétně zapíšete, protože je nekonečně mnoho způsobů, jak napsat nějaký matematický výraz a pochopitelně teda všechny matematicky ekvivalentní musí být správně. Tady se nás ptají na vzorec pro objem koule, tak to je 4 třetiny krát pi krát r na druhou. Já tam třeba z opatrnosti jsou zvyklý psát hvězdičky, ale tady k tomu systému, pokud je zapomenete, tak vám to na rozdíl třeba od Excelu nenahlásí chybu a domyslí si to tam. Můžeme si to potvrdit pomocí náhledu, že ano, opravdu, ne, 4 třetiny pi r na třetí, vidíte. Už bych to měl špatně. A dám odeslat. Jo, je to správně. Tady si vyzkoušíte, že nějaký výpočty za vás dokáže udělat i počítač. Tento odkaz spustí výpočet derivace tady k této funkce, tak je to částečně na ukázku toho, abyste viděli třeba nějaký kód spustitelný na počítači, abyste dokázali třeba derivaci spočítat na počítači, abyste dokázali modifikovat. Tady třeba se chce, aby jsme, když máme předpřipravený výpočet derivace funkce umocněno na ax na druhou, aby jsme to též udělali pro funkci, která předtím a má minus, tak ho tam jenom připíšu. Nechám si spočítat ten výsledek a když jsou liny to přepisovat, tak to překopíruju. Ta syntaxe je stejná jak všechny běžné programy, jo, čili by vám to mělo fungovat. Mohl jsem si to potvrdit tím náhledem, ale dal jsem rovnou
dal jsem rovnou odeslat. Tady tohle k tomu asi není potřeba se nějak dál zmiňovat. Tady je otázka s odpovědí ve tvaru vektoru. Vektory dvěma různými způsoby, vlastně třema různýma způsobama. Ten nejjednodušší je, že se napíšou ty komponenty každá do předpřipraveného políčka. Jo. Další možnost je to napsat tak, že se napíše ta uspořádaná entice, třeba v tomto případě trojice, a to tak, že začátek vektoru je znamínko ostře menší, konec vektoru ostře větší. Můžeme si to třeba náhledem potvrdit, že to opravdu se rozpoznalo jako vektor. A další možnost je takzvaná IEK notace, že vlastně ta první komponenta, jak kdyby byla vynásobená s ičkem, ale nulakrát i to psát nemusím, ta druhá komponenta x na třetí s ječkem a ta třetí komponenta, tady to trojka s káčkem a všechno se to sečte. To je další běžná možnost, jak zadávat vektory, jo, a tady vidíte teda, že je to zapsáno pomocí té IEK notace, tady když i není, tak to vlastně znamená, že to je vektor 0, potom to, co je u toho ječka, to je x na třetí 3, tak to zkusíme odeslat, ať to moc nezdržujeme, půjdeme dál. Tohle je, aby jsme si tak jako utvrdili v paměti, že desetina 0,359, že oddělovač desetinných míst je desetina tečka. Když byste tam náhodou napsali čárku, tak to zahlásí chybu. Já dám náhled. Že argument mocniny nemůže být seznam, protože tady k tu čárkou si oddělují komponenty seznamu. Jo? Tady sice ještě to chybu nehlásí, protože ten počítač si myslí, že dáváte seznam dvou čísel 0 a 9, ale když to teda odešleme, tak je to pochopitelně špatně a tady nám to hlásí, že očekávali číslo a dostali seznam dvou čísel. Když co to ale spraví, tak už je to v pořádku. Nechcem náhle, chcem odeslat. Jo, a na tu prostřední jsem pochopitelně teda neodpovídal, takže to je vyznačený červeně. Tady je to malinko už potom složitější. Tady nám začíná zadávání komplikovanějších výrazů. Jedna možnost, jak postupovat, je ta, kterou teď vidíte, že to prostě podle těch běžných systémů zápisu zadáváme. Tady třeba bude dvakrát odmocnina a pod odmocninou bude 3x plus 6x t. Myslím si, že na to si člověk celkem rychle zvykne a využije to potom v celé řadě i dalších programů, čili že není nějak moc velký problém se to naučit a konec konců máme tady náhled, že můžeme si zkontrolovat teda, jestli opravdu je napsaný to, co jsem chtěl napsat. Další možnost je si ten náhled zobrazovat už rovnou přímo při tom psaní, na to je tady v prohlížeči Chrome plugin speciální, takže já se přepnu do Chromu, mám to tady, a když tam zkusím třeba psát to 3x odmocnina z 4x x plus 3x t, tak vidíte, že tady se ten náhled zobrazuje už přímo za chodu. Jo, 6x e umocněno na minus 3t lomeno 7. Jo, nebo když bych to chtěl mít formálně třeba přesně to 3t v čitateli, tak takto, ale jakýkoliv ekvivalentní způsob je přípustný, jo, tady patří ještě mocnina takhle. Jakýkoliv ekvivalentní způsob je přípustný, čili když chceme třeba postupovat co nejúsporněji, tak takhle. No, takže já se to třeba ještě překopíruju do toho Firefoxu, v kterým jsem to ukazoval předtím. A ne, tady je jiný zadání, tady je 4x e na minus 2t lomeno 7. A když dám odeslat odpovědi, tak věřím, že ty, co jsem napsal, tak ty jsou správně. Jo, když teda se párkrát nepovede odpovědět správně, tak se zobrazí nápověda.
vždycky na míru tomu příkazu, jo. Na míru tomu příkladu. A když se ani pomocí té nápovědy nezadaří, tak je tam zase u řady příkladů nastavený, že po určitém počtu neúspěšných pokusů si můžu zobrazit podobnou otázku, čili víceméně plus minus stejnou, jenom tam jsou dosazeny jiné čísla. Jo? A tady už mám třeba k dispozici nápovědu i řešení, tak si to můžu zkusit na nečisto vyřešit, nezapočítávají se špatné odpovědi, na nečisto si to můžu zkusit vyřešit a až to budu mít hotový, až to budu mít dostatečně natrénovaný, tak se vrátím k té původní otázce, takže tady to nově otevřené okno zavřu a budu už potom třeba tady řešit tu ostrou verzi. Jo, a další věc, kterou zase můžete využít, je kromě tady tohoto lineárního vlastně editoru, můžete mít dvourozměrný editor. To se dá přepnout v tom uživatelském nastavení a tady k Use Live Equation Rendering. A to vám udělá to, že já se tady zase vrátím zpátky do toho našeho předmětu, který jsme řešili, ten příklad, to jsme ji. Takže vám, ne, tady 9. Že vám ty okýnka zmenší a máte k dispozici takovou nějakou paletu, já se přetáhnu. Máte k dispozici tady takovou paletu s nástroji, anebo můžete třeba psát 4 krát 2 krát x umocněno na, čili jsem shift 6, třetí, teď jsou v tom exponentu, čili šipkou se dostanu ven z toho exponentu plus 6 a teď to celé lomeno x na druhou plus. Teď se mi to plus píše do toho exponentu, to nechci, takže šipkou z toho vyjedu x na druhou plus 3x x minus 6. Já to moc rád nemám tady tento způsob zápisu, protože mi to přijde zbytečně komplikovaný, ale někdo možná toho využije, že to je pro něho třeba příjemnější nebo názornější 3x plus 6t. No, čili když to zkusím tady odeslat odpovědi, tak ty, co jsem zadal, jsou správně. Problém je teda, že se nesmíte moc často přepínat, nebo když se přepínáte mezi tím jedním druhým způsobem zadávání matematických výrazů, takže to ty zapsané odpovědi si nepamatuje. A tak předpokládám, že jeden z těch systémů si osvojíte, a ten budete využívat. Já se zase přepnu do toho, kde je výhodnější, když chce člověk přesně vidět, co tam vlastně zadává. Čili, že si dám, tam zadám ne a potom v tom zadání úloh máme teda přesně tady tohle. K té desítce natočím teda samostatný video, protože to se bude týkat se zadávání matematického výrazu, který se má pěkně naformátovat pro člověka. Jo? Nemá to být srozumitelný pro počítač, ale pěkně naformátovaný pro čtení člověkem. A možná bych teda ještě tady zkusil, když bychom teda na ostro zkusili počítat nějaké derivace. Jo? Tak tady vidíte, že mám celkem 10 pokusů na to, abych zderivoval 6x x na šestou. Když si prostudujete ten postup, tak derivování, tak tady na příkladu uvidíte, že ten exponent se dává dopředu a o jedničku zmenší, ta konstanta, která před funkcí je, tak ta tam zůstane. Čili když tu šestku opíšu a tady tu šestku z exponentu dám dopředu a o jedničku zmenším, tak tam bude x na pátou. No věřím, že ta odpověď bude že ta odpověď bude správně, opravdu je, a taky jsem za to dostal nějaký odměny, k tomu ještě za chviličku něco řeknu. Ze začátku to máte luxusní, že máte 10 pokusů, s postupem semestru to bude ubývat. Já tady zkusím zadat něco
co není třeba správně. Jo, tak dám odeslat odpověď. Jo. Tak správně to není. A dejme tomu, můžete se velice snadno, když těch pokusů potom už bude míň, tak se můžete dostat do situace, kdy vám ty pokusy dojdou. Já si dám pauzu a zatím to tam naklikám. Ještě zbylých 6 pokusů. Teď jsem si teda už vyplýtval všech 10 pokusů, že jsem po každé odeslal stejnou odpověď K krát H, stejně špatnou. Nepomohla mě ani nápověda, ani volba ukázat podobnou otázku. Pořád to ještě není ztraceno, protože jak postupně procházíte těma domácíma úlohama a sbíráte body, tak získáváte odznáčky a odměny. A jedna z těch odměn, který dostanete hned do vínku při odpovězení první otázky, je nápoj zapomnění. Takže vy můžete, a teď jsem zapomněl, která to je úloha, tak to zruším. Můžete vlézt do té úlohy, to byl výpočet derivace. A úloha číslo 6 nás potrápila, takže zpátky k odznáčkům. Úloha číslo 6 a vynulujeme počet nesprávných odpovědí. Snad jsem se nepřekliknul. Jo, a vidíte, že mě tam pořád ještě zbývá v té úloze 6, 10 těch pokusů, tak teď si můžu napravit reputaci, tak třeba zase ještě jednou odešlu tu odpověď špatnou a ještě jednou. A tady, když si rozkliknu tu nápovědu, tak je to, protože tady když figuruje K, derivace podle K, tak toto se chápe jako funkce proměnné K, čili to H na 6 je konstantní násobek. To zůstane a derivujeme to k. Je to k na číslo, mocniná funkce, čili to číslo, ta čtyřka se dá dopředu a o jedničku zmenší. 4 bez 1 je 3, no a teď už to musí být dobře, je to. A tady třeba mám, že ta úloha je vyřešena na třetí pokus, protože jo, mám to na třetí pokus. Kdyby s čímkoliv byly nějaké problémy, tak zkuste sami se nějakým způsobem s tím chviličku potýkat, ale nemá cenu s tím ztrácet nějaké obrovské množství času, ale můžeme se třeba přes tým skontaktovat chatem nebo v kanále tam můžete položit dotaz, že vám nefunguje to nebo tamto a rychle se spojíme, věřím, že do druhého dne by ten problém vždycky měl být vyřešený. Už nám tady tyhle z ty úlohy běhaly loni ve dvou kolech na podzim i na jaře, takže věřím, že technické problémy jsou odchytané a v tom kanále bychom vám třeba řekli, co tam děláte špatně, co je potřeba opravit, proč je to špatně, aby něco takového se už nevyskytovalo znova. Taky můžete, když máte nějaké problémy, tak zaslat mail, ten odesílatel, ten bude vyplněný. Já mám tady testovací účet, tak si tam napíšu a nefunguje mi zadávání funkce. Napíšete třeba, co chcete zadat. A když dáte odeslat, tak mně dojde mail. Zase chviličku dám pauzu. Využil jsem pauzu k tomu, abych se odhlásil z toho demonstračního kurzu, aby mě dorazil ten mail. Dojde mně mail, kde uvidím obsah té vaší zprávy, uvidím tam odkaz, na který, když si kliknu, tak budu přihlášený jako vy. Tady to je ten demonstrační účet. A uvidím, co jste se tam snažili napsat, jaký byly ty vaše předchozí pokusy. Tady jsou dokonce všechny i těch 10, které jsme vymazali. Jo, uvidím, co jste se snažili zapsat a myslím si, že budu schopen vám nějakým způsobem potom pomoct poradit, navést na správný způsob zápisu.